Vítám vás u přednášky k předmětu Metoda konečných prvků. Série videoprezentací je primárně určena pro studenty distanční a kombinované formy studia. S třetí přednáškou se dostaneme k základnímu odvození MKP. Nejprve si ukážeme, co je Ritzova metoda a jak souvisí s MKP. Odvodíme si pomocí analýzy konečného prvku základní rovnice a nakonec se podíváme na praktické informace o přesnosti MKP analýzy. Ritzova metoda je jedna z mnoha aplikací tzv. Variačních počtů, tedy matematických postupů sloužících hledání hodnot funkcí a funkcionálů. Ve stavební mechanice se využívá například pro určení průhybu nosníků nebo desek. Obecný postup je následující. Zvolíme si aproximační funkci. Pro obecné příklady jsou tyto funkce již odvozené. Aproximace by se dala popsat jako přibližování, tedy hledáme funkci, která by se měla co nejvíce blížit skutečnému tvaru křivky. Následně vyjádříme práci systému pomocí zvolené funkce. K tomu potřebujeme určit neznámé konstanty pomocí okrajových podmínek. Okrajové podmínky totiž určují místa, kde známe hodnoty této funkce. Následuje sestavení rovnic pro určitý počet neznámých bodů. Při výpočtu průhybu na prostém nosníku můžeme využít již známou rovnici obsahující tvar části sinusoidy. Musí nám vyhovovat pro okrajové podmínky. Můžete si vyzkoušet, že tomu tak je. Vnější práce do rovnic z minulé přednášky je zde. Vidíme zde hodnotu zatížení a rozpětí. Dále máme vnitřní energii. Obsahuje i modul pružnosti a moment setrvačnosti, tedy materiál a průřez. Kombinací vnější a vnitřní práce získáme rovnici, kterou můžeme dát rovno minimum, tedy nulovému součtu. Tím využíváme Lagrangeův princip minima. Dosazením získáme rovnici pro přibližný průhyb, která by měla vycházet velice podobně jako rovnice odvozená z podmínek rovnováhy. I když je možné variační metody využívat obecně, nejsou vhodné na složitější úlohy. Tato nevýhoda se dá obejít rozdělením konstrukce na menší prvky a aplikovat variační princip samostatně na každý z nich. Celková energie modelu je pak součtem energie jejich částí a dá se s tím dále počítat. V souvislosti s tímto faktem a informacemi z druhé přednášky můžeme konstatovat, že máme několik variant metody konečných prvků. Deformační, silové nebo smíšené. Deformační je založená na Lagrangeově principu. Právě deformační metodu si ukážeme, protože je ve stavební mechanice nejčastěji používaná. Analýza konečného prvku je v podstatě celková analýza úlohy, která souvisí s typem fyzikálního jevu, geometrií, okrajovými podmínkami a dalším. Rovnice pro deformační metodu MKP se maticově dá zapsat jako K krát R se rovná F, kde máme matici tuhosti, vektor neznámých deformací a zatěžovací vektor. Velikost vektoru a matice souvisí s celkovým počtem prvků a jejich uzlů. Každá hodnota odpovídá všem neznámým hodnotám v uzlech kolem prvku. Pomocí této rovnice zjišťujeme vztahy mezi jednotlivými uzly konečných prvků a získáme tak neznámé parametry v každé úloze. Zatížení uvažujeme výhradně v uzlech a je proto nutné ho přepočítat z velikosti jednoho konečného prvku na síly nebo momenty. Podpory potom taky souvisí s uzly a je otázka, zda jsou to pružné podpory, jestli měníme tuhost v těchto podporách, nebo jsou to pevné podpory, nebo můžeme i zadávat deformované podpory. Dále nás zajímá materiál, geometrie konstrukce a další parametry, které vstupují do úlohy přes matici tuhosti. Princip odvození si ukážeme na nejjednodušším prvku, tedy na úsečce, a k tomu si budeme vždy udávat obecné maticové značení, platné pro všechny typy konečných prvků při deformační variantě. Tato úsečka má počátek a konec, tedy dva uzly, a je umístěna přímo do osy X. Je namáhaná jen tahem nebo tlakem.
Tím se nám zjednoduší celý postup. Díky tomu máme 2 posuny, jeden na každém bodě. Dále máme geometrické rovnice, v tomto případě poměrné přetvoření neboli poměr mezi posunem a původním rozměrem. Rovnice je jedna, ale ve vztahu k začátku a konci prvku vznikne vektor. Zde vidíme zápis pro tento prvek a v zeleném rámečku obecný zápis pomocí maticového vyjádření. Fyzikální rovnice vychází z Hookeova zákonu. Tady pro náš příklad a obecný zápis, kde se vyskytují matice tuhosti materiálu. Zvolíme obecnou aproximační funkci. Volba souvisí s tím, že jednodušší rovnice nemusí fungovat, naopak složitější rovnice se hůře odvozují. Rovnice se musí blížit očekávanému tvaru konstrukce po deformaci. V obecném zápisu se nám objevuje matice zvolených funkcí. Vzhledem k tomu, že máme 2 body, a tedy 2 neznámé posuny, můžeme vytvořit další zápis, který obsahuje tzv. Matici souřadnic. Všechny vstupní informace máme maticově připravené a proto je můžeme kombinovat. Zde za rovnici, která obsahuje posuny U, dosadíme rovnici pro U a vznikne vektor poměrných deformací v souvislosti se souřadnicemi. Obecně je to stejně zapsáno takto. Pro zjednodušení vytvoříme matici tvarových funkcí, což je kombinace tvaru konstrukce, aproximačních rovnic a značíme ji velkým B. Budeme také potřebovat vytvořit inverzní matici k již známé matici souřadnic. Důvod je ten, že potřebujeme pomocí maticové operace získat neznámé koeficienty s pomocí okrajových podmínek. Ty jsou v aproximačních funkcích na začátku bez hodnot. Obecně pak získáme rovnici pro poměrné přetvoření obsahující materiál, rozměry a vektor posunutí. Pro naši úsečku vypadá nejjednodušší zápis takto. Dostáváme se k potenciální energii systému. Nejdříve energii vnějších sil a následně i vnitřních sil. Vnější síly jsou například definovány silami na dráze, vnitřní zase změnou geometrie a materiálovými vlastnostmi. Celková energie systému je v rovnováze a je možné ji uvést pomocí maticového zápisu. Dalším zjednodušením získáme základní rovnici metody konečných prvků. Tuto rovnici můžeme pak dát rovnou nule a protože předpoklad, který jsme si už vysvětlili na Lagrangeově principu, tak můžeme pokračovat dále. Díky tomu získáme zápis pro tuhost jednoho konečného prvku a zatěžovací vektor. Všechny matice obsahují vstupy, které jsou známé a jediné neznámé jsou konečné posuny označené písmenkem R. Nyní přejdeme od teoretické části přednášky k té praktické. Povíme si, jak přesná je MKP analýza. Jednoduše řečeno, je stejně přesná jako i uživatel. Z toho plyne, že se musíme naučit nejen ovládat software, ale musíme se o dané úloze dozvědět všechny informace. Je potřeba mít představu o všech vstupních parametrech, ale také o výsledcích. Kombinace s ručním výpočtem nebo jinými metodami je pak samozřejmostí. V modelu se může pokazit spoustu věcí. Můžeme špatně nastavit konečný prvek, můžeme si vybrat špatnou úlohu, což se stává taky často. Můžeme příliš zjednodušovat, což je věc, která samozřejmě vede k tomu, že máme rychlejší výpočet, ale ne všechno se dá zadávat jednoduše a ne vždy je to vhodné. Chyba v zadávání geometrii nebo chyba v podporách, nevhodné zatížení, ale i špatná velikost sítě, to jsou další věci, které ovlivňuje uživatel a software nám nedává zpětnou vazbu, jestli je to v pořádku nebo ne. Samozřejmě v programech existují různé kontrolní mechanismy, ale ne vždycky je možné na ně spoléhat. Se sítí konečných prvků samozřejmě souvisí otázka, jak hrubá musí síť být, tedy jak malé konečné prvky jsou vhodné. Protože jemná síť je náročná na výpočetní výkon a hrubá síť je zase nepřesná. Proto je součástí modelování i samotná analýza hustoty sítě. Obecně se dá říct, že je potřeba aplikovat jemnou síť na místech, kde jsou velké deformace nebo napětí nebo nestabilita. Jsou to místa, kde se nám mění geometrie, můžou to být otvory.
nebo kde se nám mění materiál. U takových prvků nebo respektive takových částí je potřeba si s velikostí sítě trošku více pohrát. Tím bychom zakončili dnešní přednášku. Další prezentace bude o rovinném problému, konkrétně o stěnách. Podíváme se na to, co jsou hlavní napětí, jak vypadá numerická analýza v softwaru ANSYS a povíme si, jak může ovlivnit výsledek a řekneme si pár praktických rad souvisejících s modelováním betonových stěn. Děkuji za pozornost.